Až do 31. srpna si ve výstavních prostorách 4. dvora Malé pevnosti v památníku Terezín můžete prohlédnout skupinovou výstavu surrealistů a lidí, kteří se věnují takzvanému syrovému umění. Před několika dny byla totiž v památníku otevřena nová expozice. Tady ta výstava, která má název Já je někdo jiný, přesně odráží situaci tvůrců, kteří vycházejí z toho, že při tvorbě nijak zvlášť moc nepřemýšlí. To znamená, dávají slovo tomu někomu jinému, který jako kdyby v nich žije. Každý tvůrce tohle to zná, že nebo třeba člověk, který sní, kterýmu se zdá sen, že se dějou věci, které nejsou tak úplně z mé hlavy. Právě proto mě to překvapí jako autora a právě proto to pak může překvapit o to víc diváka. Autoři objektů, kreseb a koláží, kteří na výstavě Já je někdo jiný dostali příležitost, většinou nejsou v umění nějak školeni. Malují ovšem s o to větší vervou a právě proto mohou být jejich díla prezentována i v Terezíně. V zásadě každý místo, který má za sebou něco negativního, asi potřebuje nebo si zaslouží takový jako pročištění té energie. Tady je dost zásadní, že je to zrovna vhodná věc, protože tihle autoři, kteří se příliš nezamýšlejí nad tvorbou, ale tvoří z jakési posedlosti, z jakési obsese, nutnosti, vlastně především do toho vnášejí obrovskou upřímnost a otevřenost a ta je jaksi hlubší než jenom jako povrchový umělecký tvary. Více informací nejen o výstavě se můžete dozvědět na www.památní-terezin.cz.